začínáme. Cesta na Blaník. Blaničtí rytíři nás očekávají. Počervené na Blaník. Biblena a Honza. Rytíř až se kloby. Blanický braný val. Na Blaníku. Blena a skala. Brána. Na vršek se otvírá. Blaňská tvrdá skála. A tam dálný vršek. A jsme na vršičku. To je teda ještě kousek. A jsme na Blaníku. Slavodném, to hrdém kopcí Čech. Blaničtí rytíři bdí v našich srdcích. Stolec. A to je ono. A tavan máva, hurá. Ahoj. Stolec. Tam jsou všetci, až se smějou, až sedí, geglají, zdar, je toťka Martin, čau, přema, ahoj, a Mahulena Bočanová, toďe, Liběna, Honzik, Terka a ten nejhlavnější atamán. Kde jsi atamané, toť seš. Jedna lekce. Tak to už se o ní nevíš. Nebo 98. No tak to slyší jak hoďpoč. Tak za 20 minut to máš 61 let. A já. Matěj přijede asi ve středu, anebo ne. Ataman. Ataman je nejhlavnější ataman. To vám jde, bratři, ano. Vždy a všude. Hezky. Jsme na Blaníku. A Blina. Jsme toť. Ty jsi vzala Blinu, to ještě bude chlapit. Je toť Blaník. To je celý Blaník. A to je v celé své kráse rozhledná. A s chodem do hospody. Vrcholová skála. Tady máme vrchol. Ten nás bude snímat, dívejte se na něho. To je odborník profesionál. Věř se, pastavit. Dívejte se, hanáci rádi přešle na Blaník. Kde jinde? Blaník. Blaničtí rytíři. Hanáce. Velký Blaník dosahuje výšky 638 metrů. A zava. A naši furianti už jdou. Furianti už jdou. Ahoj. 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 A skály, samé skály načervené. Řeka Sázava. A peře. Trochu mdlé v tento čas. A Žanek. Sázava a Žanek.
večerní zamyšlení. Peře je nasázavě. Posed na kapitánském úzku. Sázava, lávka na zastávku vlaku. Vlak se tady jezdí pořád. Tady bydlíme. Dvojka. Bydlení úžasné. Komeši, komedianti, trojka. A s atamanem sdílíme lože. Honzek. Ataman. Liba. Já. Liba se dá hůlko. Je Honzejková hůlka. To je na mě ještě. Co poprskalo? Na svážbě. Nemá jeleně. Niko mlátil. Kde to máš nohy? Ze svatby? Já to. Odka, tak ti náme, drahá tura. Brzo. A když tam byl? A kde co prasí? Tam pojedem. To je ta bodka. Ta stávka. Stvořila. Až jede. No. Až je to na rychlí. Pro ně. Jdem nasedat. Tam jedem. Havlíčku v roce. Ježiš, to se tam sedle ti praví. Pan průvodčí za chvilku přende. Cestovatele. Jsme tady výchozí. Štola. Ale zavřená pod farou. Při Bislavě. A ty jdem zpátky? No jdem tady to cestovatele. Vybereno drabin. Do kopce, to děs, říká. Krásná skalina, krásná věž, vyhlídková. Starý špita, krásná sucha. Vyskovec. Žižková mohyla. Počívají pod svatým Antonínkem. Pod svatým Václavem odpočívají. Ataman. Onavené. Znechacené. Vybrané. Já tam se osmívá, to je dobrý. On se řeká. Plakali. A tam jde ještě kilometr. A teď se obdívajo. Všetci se obdívajo. Vozové hradby. To je vozová hradba. A už jsme došli. Ježíškova mohyla. Ura! Ježíško a mohyla. A ataman jde jako první k mohyle Žižkově. Máme atamany! Krásný. Kulturní zážitek. Došle. Ana, co došle? Hus, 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 hus. Hus, hus, hus. Jan, Žižka, hus. Žižka, mám Žižky. Krásně. Dáte kolena musí. Ty fotíš jist? A Biblena. Žižkova mohyla a Biblena.
Dívejte se, jak je unešena. Cimburk, tam se bere. Po dobrém obědě zase na cesty. Teď skonal. A křeža. Žižka. Mávají. Ale hejno, Bělásku je tu. Unim. To je krásné. Zůstane, že vyplašíme. Cesta do Stříbrný hor. Boží muka. Kostel. Jak slépky na hradě. Jo. Jsme byli pod Kateřinou a tam jdeme. Dánce. A odkud na zelenou. Zvony zvoní, utvrzi, utvrze, utvrze. Tak to není moc, pláseň. Jenom šest. Letec amatér nám to zpívá, to ten mohli potrhat sníh. Zelená hora. A jsme toť. Láci, aj do na vrchol. Šlapo ze všech sal. Jaký byl zámek? Byl jste tam? Co? Byl jste na zámku? Toxic. Ahoj. Gadišky. Mamino. A dívejte se ty hrad. To je masa. Měre, to jsou řade. Neboj. To je škola. Kamenně je len. A je tam potapěč. Snaží se potopit. Neopré. Lesní jezero. Boom.
Já bych se tam také bál. To je časťovka. Zde píčku. Páčo? Lápenice, jezero, balónu, tam jdem peperek, 3,5. Já prší. Má tam prsí. Hele, tady najpil. Chci ty koupa? On má hlad. Krásné. Krásný křeš. Z konce světa. Hamry. Rozštípená skála. Krásná. Tam jdem do červené. Skální útvar, krásný, rozštípený. Ajka vlaje. Mamut odpočívá. Josef Laďa. Josef Laďa. Nebo je to jednička? To sedmička. 87. Hospoda u Sejku. Rusice. To byla obecní pastouška. Vlčí halíř. A pro teprve třetí zastavení. Kocoura Mikeše. Žížku v dub. Hlava Žižkova. Žižkova díra. A to je zastavení. A ještě tady ta zříceněna. Tak na jídlo jsem se neptala, na to se ptala přemysl. A to vidíte, že se tím zteď? Těma říkal paní Karlecovi, nebo Kahantovi, nebo ptala, tam z toho hraku, na stěnu hlády. Nic takového se neptala. Říkala o hraku. A třeba říkal, ani mi říkal, že je ten svině. A máma říkala, že je to samý, a to tam není. Já poznámku, jenom co. Nemá poznámku, má tři dní. On bere rovnou důči. Nedělal. A ona furt. No, salát s kuřecím masem a zálivkou. Tatka říkal lososový. To bude asi někde jinde. Vždycky cál, nebo to tam je? Domácí hotovky si dejte. Svíče, tady. Svíčková kachna, ty kousy. Je to, jak si máš pivo jezdíš. Je tam napsáno. A to, jak si máš pivo jezdíš. A to, re. To bude, už mi už jsi vybíl. Mlo. Ne? Mlo. On zaprchá. On já, ale alkohol. Tady jsou saláty. A to jde. Jak to? A to byste mohla dát. Myslíš, že hostinský sejk taky mohl říct
Obslužte se sami. A přesto se opět těšíme na vaši návštěvu. Lořidla, východiště. No, plná voda. Anden Melechov. Kdo? Až to. Požlaty do Melechova. První vede Biblina. Kopec veliký. To je co? Bez obranáře. Brání Honzejka. Zázrak se to stal. Rozhledna asi. A jdem do Lipnice. Lipnice! Dobrý. Hotovo. Však běžte. Běžte a máme dokument. Ty. Zdrobě k ty. Máme ty. Lipnice! Jedu fotoaparát. Loukov kostelík. Tak co? Na... Jede. Malíme to, hurá! Dále ty za mama se! Pojede. A teď se rozjede. Teď co půjde? Teď půjde. A džuk. Narazí. A už tam někdo kolil mě. Tam už to někdo skutálel. Tady se potřebuje. Já jdu tam dobře. Tam jsme? A jdeme cestou pořád. Brečná jirovku. Lipnice. Hrad krásný. Haškova Lipnice. Ataman. Mává. Pocestný. A kříž. Lipnice hrad. Gramofon. No. To je gramec.
I hradu Lipnice. Hanákama. Přema Honza, přema Drahe. Tíhle to vytvořili. Ještě nevidíte, co uvidíte. Krásně. Ústa pravdy, dívejte se. Jak se zrcadlí v hladině vodní. Krásný. Já krmím slepice. Já peču cukroví. Já dělám... Zatopený lom a ústa pravdy. Ústa pravdy a Honzík. Brečnajdrovo ucho. Krásný. No, horizontální, vertikální. Voléty! Volali, tleskali. Sedí na vejcách. Ale prý je tam vebrošený zadek, tak se podíváme, až se zvedne. Teď se zvedá, dívejte se. Fakt, já, ona to veseděla. No to je úžasný. Teda to je. A Bible na to chce prohloubit. Dívej se. Na mě je to velký. Nic. Já bych řekl zase klasika. Krásný. Spisovatel, blízký přítel Jaroslava Haška, no vidíš. A dostali se. A kdy to tam to? Stůl jako stůl? Ten stůl nepřivezeš. 12. V našem autě. Myslíš, že jo, ten černý velký. Neplatí. Se zdemontujou nohy. A když jsem si vozil všecko vlakem. Jasně. Magického kozáří. Smeď. Masajce. Inteligentní. 13, 14. A něco jsi říkala? Martin, Marcela. Hele, ona tam ztratila to. A jdete, kdete, a jdete, no Maťa přeje, dívejte se, je to on, celé. 13-16. Je z Bible, no. Já. Neplá. Lati Rajo, badminton, se soustředí Honzik.
Přema jede jak pila. Odrtí ho, odrtí ho, přema odrtí. A dobíhá. Arra, krásný. A zadíte. Pozor, soustřeďte se teď. Pojď dál, to jsou stromy. Co mám udělat? Postavit se. Ježiš, lehuš, potom já přeskočím. Dělám, kolik to je? Vyžej píči. 16.4. Volejte sláva! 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 Kde je prapor? Zapomněli jsme na prapor. A ještě takový pěkný dárek jsem dostala. Co? A bez ty neměla stejný. Co dělá? Každé jdu. Sláva! Sláva! To je krásně, ještě zůstatě. Nádhera, no to je krásně. To jsem všechno viděla. Vám to zůstalo na vejmu topce. Jste malý. Co? Čumíme vlastně, na dvoře, ale no, na hvězdy. Jsme neven, dříve bude bílý den. Okamžitě. Proč bych je já vyhnala, já bych se mě nebála. Já bych jen vyhnala, jen kdybych se nebála. Máň máma, lehce spí, jak se hnu všecko zví. Já nesmím ven, dřív než bude bílý den. Já to druhé, Andulko, Anduličko, nesmí být na mě zlá pro slovíčko, ale to nebolí, srdce to nojí. Andulko, Anduličko, nemáš, nemáš ráda, můžeš si namluvit kamaráda. Andulko, Anduličko, nesmíš být na mě zlá pro slovíčko, jestli ty, Andulko, nemá ráda, naloží kamaráda. Hurá! Hurá! Kapr se ve vodě házel, když se mi doprovázel dnes. A zejtra nepíkači opíkají. Černý hrané máte všetci. To je rakovina. Rakovina točila. Karmion je kolem selní, co dělá? No, není. Ale ty říkáš ještě něco kromě rakoviny. No, říkám kadmion. Srlap a neštějc. Co říkám já? Srlap a neštějc. Samé zdravé věci. Tak tady vždycky cokoliv stavím. Rakovina, nejes. A jí to tak. A jak to pítá? Pomlaďte. Jde trháš. Brat, pobíte se, pomlaďte to a to vám spadne. Chceš to má? Ne. Když jdu tam pálet, tam jak nic. Jsem to smudál, se mě zeptal, ještě to má. To byly ty cigarety. Jde tam narval ty cigarety. Ocho. To mi uvíčalo bál. Máš krásný ocho. Já vím. Co v té krabíce? Český štěvnár. Odmávají panáce. Udo! Udo! Sítka budvarska, to se nenapíne. Zdraví došli. Jste byli tam v tom lesu, ne? To je jenom, že to měli tam špatný a ty špatný asi všade. Já mám ráda. Můžu zkusit Lipko? Dej se klidně ode mě pozem. Jarna bar. To je fakt jak voda. Kolik je? Pina půl? To je úplně toto. Pina půl.
No, tak plnotučné. Udělali jsme velmi... Zámek Kácově, krásný. A Honze. Se pojď ještě otevřit. Čau! Prapor vlaje! To je důležité! Tam jde, Pavlo, tam jde. Památný tis. To je masek. Jeden tis. 2000 let starý. Ty chceš ochutnat? Hledeč tam jde. Mám poraněný očičku. Pacha, je tam L. Takže byly dovezený k nám na straně. Vidra. Chrám. Dobré, co? Jak to, že dřív nepustošili rybářům rybníky? Protože nebyli. Vyvrátili. Tady máte ještě. No teda, nejde ti to, nejde. A najde, no, najde. Hezky. Na záda, kraptěný. A moc kousat neumí teda. I když bych nechtěla, aby mě. Jak jsme tam byli, jedou po proudu. Ledeč na celou. Prosím tě, jít nemůžu. Jedou po proudu. Jo, on jim dělá vedoucího. Já se také znašel. Já myslím, že to jenom se toho zúčastnil a pak o tím psal. Luneční zátoka a Jaroslav Foglar. A to jsme meme Haná, sebe jsme to dobile. Tak co, bude zpěv? Bo svita, bode brzo deň, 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 bode brzo deň. Za kamnáma hrnec a šešké jsou v něm, a šešké jsou v něm. Rakora poskakoje a po jedné vetahoje, šeške pojďte sem, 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 šeške pojďte sem. Kázala mě Mařka, Mařko přendí k nám, krám, Joro přendí k nám. Zabile jsme vepřa, jako te se sám, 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 jako te se sám.
Budem dělat větrnice, lojáky, nohavice, jaro přendík k nám, já tě také dám. Maško, ty jsi skopa, ten mě šláka dáš, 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 ten mě šláka dáš. Sama a nic nenecháš, nenecháš, mě nic nenecháš. Opírá si Mirko Racho, obodo, že bez strach, jako táta náš, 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 jako táta náš. Hurá! Hurá! Tvořidla. Tam býváme. Tam to je ono. Mač beze slov. Staročeší proti mladočechům. Tvořidla. Moc pěkné místo. Na Sázavě. Vysutý most. A proč by nemohli? Hrajete. Krkneš jiný číslo. Je to na hovno. Hrajete. Hrajete. Dělají si to chcou. No ve. Hrajete si jak? Ve. Hrajete, on to už krkne jiný číslo. Hrajete. Vať. Má rozpis. Nejste poradí. Byl na řadě. Škrkneš jiný, hrajete. Ne. On nebyl přihlášený. Ty nejsi v turnaji? Ne. Není přihlášený. Já. Škrkni jiný číslo a rejte ho. Kde zdržujte, bajt má? Já za chvíli. Až. Koš jak se ví. Až teď, hneď. Tak Matěju. Jo. Nemám spalinko. No. Ne. No před sebou máme se. Jo? To mě nenatáče, já mám... Zdení mi to nevíká. Já jsem všude jako ožrela. Jo, to říkala. Já říkala. A nakonec ani žádný fotka, nic nemám. Jak ta to přivezl toho pseka, tak to říkala. Pravidla, hraju já s Honzou první. To jsou pravidla. A tiši s pivem. Tak to je v prdeli. Jedno lepší než drahý. Hus a zátiši s pivem. No, to nejde, ona to není. Krásný. Tak se turnaj přesouvá na úterý. To Biblenka teďka na další hry. Kdo bude hrát další? A kdo prohrál? To nemůže. Pojď hrát. To nemůže, nemůže přece. Ser na to, pojď hrát. To nemůže, nemůžem narušit program lvi. Turnaje. Mladí lvi, do. Dáme mu rámu a bude. A ty, narušíme. Jo, hlavně, že ty jsi to vymyslel. Já jsem říkal, pojď zahrajit, napíš to a zahrajem to. Ale já jsem vymyslel systém, že musí dát děti. No ale říkal, jak tam napíš, co jsem tam napsal. Tak to změňte a nežvaňte. Já, hrajte nebo bavit. Hlavně nežvanit. Konat. Konat. Tak. Hus. Já? Hus tam už je. 7000. Není, ještě tam není. Není? Já. Ne, ne, ne. Od této chvíle nemají nic. Sto. No. Nechte ho. Nula, teďka bude nula. Dvěsta. U malíko. Kaká. To je jedna pětka jenom. Dívej se. Kaká. Ne.
nevadí, nám to nevadí. Já se takovou přestávečku. Já, kožovou. Ta kožová. To si natočil. Nenatočil. To si ji nahodil. Ta jedna šestka si otočila. A ty já. Pětka si otočila. Čomte, jistí. A hovno. A ne. Hovno. Rohé, jistí. Ještě háš, hej. Stačí. Hej, zapiš to. A teď, už mají 9 teď nepí, tisíc. Já budu mít hodně, to bude trvat. A budu rád, až to ještě rád. Já. Pětce. Po té stovečky. Stačí. 500 a 1015 a kýde jen se na to. Je. 600. Zapí. Ne, teď bude stovka. Není. Nepíš. A teď čo jde? Čtyřista! Zakrácej! 9, 10! Já potřebuju 500. A nic. No. 300. A teď! Pardon. 400. Já ti nechám ještě stavku. To hráváme mé chlapky a děvčata. Musíš. A 30 nepíš, to je škody, to je škody. 300 se nepíše. Co chybalo, na 3 metry. Honzo. Možná víc. Nic. Jo, hezky. To je vždycky, ta věrma hází ty kosti. To hodí a všetci. A teď 50, a potom 50. A 5 jedniček, čamne. Ale čamne. Je! 50! A teď 50. A 4 jedničky. Leď! Jedna! To je pozdě! 300! To je ještě pozdě! Honzo, my to bereme, můžeš. Jedna, dva, můžeš. Tři, čtyři. My to uresem. No, dělej. Že to uresem, když má nulu. Není tam. Kdyby tam. Já to tam. Musím dohrát. Kolik mám na hráče? Čtyři. Minimál. Tak. Ale mám troška rychle. Pět je konec. Tisíc. No 5000. Tisíc. 400. Ještě. Ne. No, 350. Já to hodně zajímavé, co ona měla. Hej, mě to kaž. Máš mokré. Já mám 3, 4 jeho konce. Mokré? On to fakt z nebe. Teresko, kolik má kdo? My máme 3800. No, vy máte 4400. A oni mají 4700. To jsou ty jejich tři stovky. A ještě jsme nezapsali. To už je jenom takhle věci. A ještě mají to jsou ty jejich tři stovky. Tam to ještě chybí. To chybí přesná. To jsem vzala. Ne. To jsem ti napsala. 450. Já. Čili jsme vlajku Anáce na stvořili. Anáci na stvořili. Pojďte sem, šeška, pojďte sem, hus. A mě manka, Mařko přendí k nám, Jodo přendí k nám. Míle jsme vytře, jako té se sám, jako té se sám. Budem dělat větrnice, jak nohavice, také dám, já tě také dám. Na kote jsi skopa, ten mi šláka dáš, ten mi šláka dáš. Všechno
sama. Ani nic zde nechaš, chaš, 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 nic zde nechaš. Kopím já si Mirko Hracha, a vada žet bez stracha. Jako táta náš, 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 jako táta náš. Hurá! Hurá! Huz, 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 huz. Je tam hus. Zvete se, takové kmenisko. Hymna. Hus, hus. Hus, neso husa. Je brďo. Teda to je glacoň. Odvážný a přece to jsem říkal smrk. To jsou borci. Je krása. Volejte, hurá. To je krásný. Děkuji. Včera špalí. Jak svině. A nemohli jsme spalit. Je tam ten špalek. Hlavně nezmatkovat, nezmatkovat. To je jak pekle. Já a větra. A zolizují plameny. No to přeskočí. Matěj, skoč, skoč, skoč. Já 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 skoč. Já